Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN 107 se věnuje řešení nerovnic v součinovém a v podílovém tvaru. Příklad první, řešte nerovnici x plus 4 krát 6 minus 3x je větší než 0. Na levé straně nerovnice máme součin dvou výrazů a ten má být větší než 0. Součin dvou čísel je kladný právě tehdy, když jsou obě čísla kladná nebo jsou obě čísla záporná. Tyto možnosti rozepíšeme pro naší nerovnici. Nejdříve případ, kdy jsou oba výrazy kladné. To znamená, x plus 4 je větší než 0 a zároveň 6 minus 3x je větší než 0. Druhou možností je, že jsou oba výrazy záporné. To znamená, x plus 4 je menší než 0 a zároveň 6 minus 3x je menší než 0. Nyní vyřešíme nerovnice. V prvním případě máme x je větší než minus 4. V druhé nerovnici dostaneme minus 3x je větší než minus 6, to znamená x je menší než 2. Obě možnosti platí současně, proto určíme průnik řešení nerovnic x je větší než minus 4 a x je menší než 2. Řešením je otevřený interval minus 4, 2. Nyní vyřešíme druhou možnost, kdy jsou oba výrazy záporné. Dostaneme x je menší než minus 4 a řešením poslední nerovnice dostaneme, že x má být větší než 2. Průnikem řešení nerovnic x je menší než minus 4 a x je větší než 2 je prázdná množina. Množinou kořenů dané nerovnice je sjednocení množin jednotlivých řešení, to znamená k se rovná k1 sjednoceno k2. V našem případě je množinou všech řešení dané nerovnice otevřený interval minus 4, 2. Příklad druhý, řešte nerovnici 6 plus x lomeno x minus 3 je menší nebo rovno 0. Na levé straně nerovnice máme zlomek, který má být menší nebo roven 0. Nejdříve určíme podmínky, kdy má daný zlomek smysl, to znamená, x se nesmí rovnat 3. Zlomek je záporný právě tehdy, když je čitatel kladný a jmenovatel záporný, nebo je čitatel záporný a jmenovatel je kladný. Rozepsáním těchto možností dostaneme. Čitatel je kladný, to znamená 6 plus x je větší nebo rovno 0 a zároveň jmenovatel je záporný, to znamená x minus 3 je menší než 0. Nyní máme ostrou nerovnost, protože x se 3 rovnat nesmí. Druhá možnost. Čitatel je záporný, to znamená 6 plus x je menší nebo rovno 0 a zároveň jmenovatel je kladný, x minus 3 je větší než 0. Nyní vyřešíme první možnost. Řešením první nerovnice jsou čísla větší nebo rovna minus 6. Řešením druhé nerovnice jsou čísla menší než 3. Obě možnosti platí zároveň, proto určíme jejich průnik. Průnikem je zleva uzavřený interval minus 6, zprava otevřený 3. Nyní vyřešíme druhou možnost. X je menší rovno minus 6 a zároveň x je větší než 3. Průnikem řešení těchto nerovnic je prázdná množina. Množinou všech kořenů dané nerovnice je sjednocení množin k1 a k2. To znamená, řešením naší nerovnice
je zleva uzavřený interval minus 6, zprava otevřený 3. Příklad třetí, řešte nerovnici. 3x minus x na druhou lomeno x plus 1 je větší nebo rovno 0. Nejdříve určíme, kdy má zlomek smysl. X plus 1 se nesmí rovnat 0, to znamená, x se nesmí rovnat minus 1. Daný zlomek má být větší nebo roven 0, tedy nezáporný. Aby byl zlomek kladný, musí být zároveň čitatel i jmenovatel kladný nebo záporný. Nyní zjednodušíme čitatele. Vytkneme x a dostaneme x krát závorka 3 minus x lomeno x plus 1 je větší nebo rovno 0. V čitateli jsme dostali součin dvou výrazů. Ten bude kladný právě tehdy, když oba činitele budou kladní nebo záporní. Aby byl čitatel záporný, musí být aspoň jeden z činitelů záporný. Dostaneme tedy 4 případy. Nyní vyřešíme první. X je větší rovno 0 a zároveň 3 minus x je větší rovno 0 a zároveň x plus 1 je větší než 0. Nesmíme zapomenout, že x se nesmí rovnat minus 1, proto v třetí nerovnici máme ostrou nerovnost. Vyřešením nerovnic dostaneme x je menší rovno 3 a x je větší než minus 1. Tyto tři nerovnice platí zároveň, to znamená, určíme průnik řešení jednotlivých nerovnic. Množinou všech kořenů prvního případu je uzavřený interval 0,3. Nyní vyřešíme druhý případ. X je menší nebo rovno 0 a zároveň 3 minus x je menší nebo rovno 0 a zároveň x plus 1 je větší než 0. Nerovnice vyřešíme a určíme průnik řešení nerovnic x je menší rovno 0, x je větší rovno 3 a x je větší než minus 1. Řešením těchto tří nerovnic je prázdná množina. Třetí možnost. X je větší rovno 0 a zároveň 3 minus x je menší nebo rovno 0 a zároveň x plus 1 je menší než 0. Nyní hledáme čísla, která jsou současně řešením nerovnic x je větší rovno 0, x je větší rovno 3 a x je menší než minus 1. Tyto tři nerovnice nemají opět žádné řešení. Nyní vyřešíme čtvrtou možnost, to znamená x je menší rovno 0 a zároveň 3 minus x je větší nebo rovno 0 a zároveň x plus 1 je menší než 0. Průnikem řešení nerovnic x je menší rovno 0, x je menší rovno 3 a x je menší než minus 1 je otevřený interval minus nekonečno minus 1. Množinou všech kořenů dané nerovnice je sjednocení množin k1, k2, k3 a k4. V našem případě je množinou všech řešení otevřený interval minus nekonečno minus 1 sjednoceno uzavřený interval 0,3.